There is this light, I know it's out there somewhere. In the dark it's hard to find, but I know it's out there, I know it's out there. So don't worry, I know it's scary, 'cause it can shine so bright. And when it does just turn, I'll save you, I'll save you from your side. 'Cause I'll be your shadow, I'll be there for you step by step. So nothing can happen without me there to take good care of you in times of need. I'm there, I'm up high. You know you look so good when you smile, it just takes a while to adjust. So don't worry, I know it's scary, but I'll always have your back. 'Cause I'll be your shadow, by step, so nothing can happen without me there to take good care of you in times of need. I'm there, I'm by your feet. All you have to do is say the word, I'll be right there for you, my girl. When you open your eyes, I'll be a little shade when you need somewhere to hide. And all in good time, it'll happen when it happens, when the moment is right. I'll be your shadow, I'll be there for you step by step, so nothing can happen without me there to take good care of you in times of need. I'm there on my own feet. All you have to do is say the word, I'll be right there for you, my. Tak o čem je písnička, kterou jsme slyšeli? Shadow je písnička, kterou jsem napsal pro někoho, která zažívá panické záchvaty. A když jsem to poprvé zažil, tak jsem vůbec nevěděl, o co šlo. Nikdy jsem je nezažil, nebo jsem si ani neuvědomil, že to vůbec existuje. A ta píseň vlastně je takový slib tomu, že já ji budu jako stínem, když bude chtít se někde jako odpočinout. Jako. A to mi jako vedlo k té myšlence, že jsem vlastně vůbec nevěděl, jak tomu člověku pomáhat, když měl takový stav. Co funguje vám, když vám není dobře? Co chcete slyšet od ostatních? Nebo co někdy zafungovalo? Já jsem relativně nedávno zažila, po letech jsem měla panickou ataku. A bylo to hodně zajímavé, protože jsem se reálně poprvé odstala v blízkosti člověka, který přesně věděl, co s tím měl dělat. Stalo se to někde asi ve 2 ráno, když jsem nemohla spát, byla jsem hrozně unavená. A začalo mi strašně bušit srdce a
byla jsem prostě přesně v takovém tom, jako úplně člověku se úplně chce rozkočit svět v ten moment. Takže jsem zbudila jsem svého partnera, kterého normálně bych nezbudila ani kdyby zbíječkou do hlavy. Ale na tohle to okamžitě zareagoval a vlastně mě během nějaké třeba jako hodiny a půl uklidnil natolik, že to bylo v pohodě. Byl strašně zvláštní pocit, protože poprvé jsem to zažila, někdy jsem byla v pubertě. A jedna jsem, myslím si, že ani vůbec nevnímala, jako co se vlastně děje v ten moment. A strašně jsem se za to stydila. A představa, že zatím jdu jako s rodičema, už tak jsem si připadala divná a labilní, takže jako ještě jít s tím, že se mi děje něco takového, to bylo jako úplně, nemá šanci. A myslím si, že ta věc, která mi přijde na tom jako nejsprávnější, je přesně v tom být jako, že nedávat nevyžádané rady v ten moment. A spíš si to jako vyslechnout a být v tom jako hlavně v klidu, protože to je to, co vlastně ten člověk jako v ten moment potřebuje, jako mít tam jenom prostě ten pocit, že tam někdo fakt je, že je to jako v pohodě, jenom jako dýchej. Takže uklidní, to trvalo že? Hodinu a půl, jako než se to... No. Já jsem chvíli zvažovala, že si zavolám rychlou. Mhm. Ale protože dost pracuju s vědomím a s tím, jak je s ním propojené to tělo a řešila jsem v ten moment zrovna v hlavě nějaké fakt jako zásadní věci, takže jsem jako za pomocí Vítězslava, za pomocí nějakých dechových cvičení jsme to jako stáhli, tu tepovou frekvenci a pak se mi povedlo i usnout. No. Myslím, že ten největší pík, jakože je to maximálně 20-30 minut na ten náběh, nebo ten nejhorší stav obvykle trvá 20-30 minut, ale že to tělo musí být jako strašně unavený to, potom. To strašně v tenzi jako je to takhle. No. Že to je to téma toho, proč to možná může být hodina a půl, taky to může být půl dne, protože jsi nějak vyčerpaný, protože něco, ale těch 20-30 minut je tak obvyklá doba té reakce u toho člověka. Takže když člověk má... Jako... Vlastně dobrý, ale ne. No. 20-30 minut. No. 20-30 minut si myslíš, že umíráš, to je dobré. ale takže vlastně, tak když... Jak si člověk může jako uvědomit, že někdo má panický záchvat? Tak Terezie to tady trochu jako popsala, jo? Začne jim bušet srdce, myslím, že to poznáš zrychleným dechem toho člověka, jo? Tam to bude hodně cítit, ten člověk přestane jako já tomu říkám dodejchávat, nevím, takový to jako krátký, mělký dýchání, kdy vlastně potřebuješ to hodně, ale ono to tam nedojede prostě, protože to tělo teď nedokáže. A myslím, že se mu můžou klepat ruce, myslím, že se může začít potit, má studený ty ruce. Tak by to bylo vidět fyzicky. Jo. V mý hlavě si, já nevím, jak jsi to měla, já mám pocit, že to lidi jako stahnou. Jo, je to takové docela dost neviditelné vlastně. No. Jako, pokud člověk neví, co má hledat, tak to jako neuvidíš úplně. No, že vlastně představ si, že jsi v místnosti plné lidí a máš tam jednoho člověka v rohu, který tam prostě sedí a vlastně tak jako neresponzivní. Jako, ale reálně si ho jako nikdo nevšimne, že prostě nedělá žádný bordel, nic se tam jako neděje vlastně technicky, ale jako je tam jenom takové to jako stáhnutí dovnitř, protože prostě v ten moment se snažíš jako nějak jako jenom přežít, no. No a možná, když to toho člověka dobře znáš, tak to poznáš podle toho, že jako mě by to tak napadalo, ale já myslím, že tak nemusí mít každý, jo? Že taky ty signály můžou být u lidí dost různý, ale já bych si to i představila tak, že ten člověk jako odmítá dál vést ten hovor, nebo nějak k němu jako nechce být připojený, nebo vidíš, že se začíná jako nepřiměřeně bránit možná zbytečně, nemusí slovně, jakkoliv, odchází, něco. To by mě asi pobízelo k tomu přemýšlet nad tím, jak mu podat ruku. A co se týče jako obecně jako v tom jako mentálním zdraví, když se člověk všimne, že někdo má nějaký problém, jak by člověk měl pomáhat? Vlastně? Tak měl by to oslovit. Nemyslím, já bych se toho asi jako nebála, tak asi neoslovit jako vypadáš dost blbě, a to asi není ta vhodná věta, kterou bychom volili, ale třeba všimla jsem si, že
přijde mi, že jsi nějaká smutná. Jo? Nějak funguje takový to, já si toho všímám. Předtím v mý hlavě nějak nabízíš prostor těm lidem říct, hele ne, to jsi si jenom všimla a přišlo ti to, ale zároveň pojmenováváš něco, co vidíš. Nedomýšlíš zatím nic, protože ty víš prd, jako co těm lidem se honí v hlavě, nebo co zrovna prožívají. Ale když něco vidíš, tak jako optat se na to není podle mě vůbec na škodu. Tak co se ti stane nejhorší, že někdo říká, ne, já jsem v pohodě. A on taky nemusí být. A pak vlastně dost často říkáme, že je dobrý jako vytrvat, jo, možná to sledovat, zeptat se víckrát, vydržet, jo, nenechat se odbít tou první větou, protože já mám pocit, že lidi si to taky řekla, jo, jsem se styděla si říct o pomoc, když, nebo neřekla bych to naši, myslela jsem si já něco o sobě, tak myslím, že ty lidi potřebují důvěru v tebe, nebo v to svoje okolí, že to můžou vlastně říct, že jim není dobře. Jo. Takže jim umožnit nějaký třeba safe space. Jo, hezky to říkáš. Otevřeli, aby se necítil, jakoby, že někdo soudí nebo něco. Jo. Takže... To je těžký. A to je těžký. Já si vlastně myslím, že i ta písnička a i ty to hezky popisujete. Jo? To, to tvoje být stínem někomu, komu zrovna není dobře, může být vlastně velmi úlevný. Stejně tak to, že tam pro někoho třeba jenom jsem. Možná toho nemusím dělat tolik. Myslím, že bychom neměli klást taky nárok na sebe, že to za někoho zařídíme nebo vyřešíme, protože mi to nějak přijde hodně náročný. A to, co vlastně ale proto můžeme vždycky udělat, je nabídnout tu pomocnou ruku a nabídnout, že tomu člověku můžeme třeba pomoct i hledat nějaké řešení, ale vlastně je možná nenabízet. A vlastně možná si trochu počkat. Velký problém, co jsem vždycky měl, je, že člověk by měl záchvat, jo. A já bych tak klasicky naivně řekl, všechno je v pohodě, co děláš? Jako, myslím, že spousta lidí takhle řekne, jo. Uklidni to se, bude dobrý. To je všechno v pohodě. Jako, uklidni se, nebreč. Prostě, a to byla prostě moje automatická reakce. A jakoby teď naštěstí si vědomuji, že to je úplně nejhorší jako reakce možná, co může mít. Že vlastně nejak, nebo vlastně to říct, že jim tu realitu prostě říct, že jako není taková, nebo... Neakceptuju jako to, co ten člověk prožívá. No, přesně, jako, že to není pravda prostě, že vlastně svět je v pohodě, proč máš záchvat. To Honzo, zažil jsi něco takového, že jsi byl takový bezmocný, jako... Já přímo nemám panický ataky tedy, ale často se mi stane, že se mi hodně rychle změní nálada a že i přesto, že se to na mě tam neprojevuje fyzicky, tak jsme schopni být strzí na otáčení a změní se mi košile a mě to třeba natolik jako rozhodí, že které už ví, že mě má nechat třeba 10 minut v klidu, že si to jako vyřeším. Ale přesně nejhorší, když někdo začne říkat, a když jsi naštvaný nebo něco, nepotřebuješ pomoc. A já vždycky jako ne, dejte mi jenom 5 minut, já se uklidním a když ten člověk neudělá, tak už vím, že to je jako problém. Ale zároveň mi přijde, že tím, že to spolu řešíme jak tady, tak nebo například i s Terezií, tak už potom jim o tom okolí více reaguje na jaký ty určitý situace nebo jak je vnímá. A to si myslím, že i tím klíčem to jen vlastně otevřít jako to společenský téma. To hezky říkáš, Honzo, jo? Mně se něco děje, já to vím, to je taky důležitý, já to u sebe znám, umím to pojmenovat, vím, že mi to tyhle situace dělají, taky vím, co mi pomůže. A Terezie, která se mnou pracuje, ví, co má udělat pro to, aby tomu pomohla. A vlastně to není moc, nechá mě bejt a já se nějak jako uklidním a ono je to jako dobrý. Jo. Tak vlastně to není tolik práce pro toho, kdo je pak podpůrný. A zároveň, kdybychom o tom nemluvili spolu v klidu předtím, tak to pravděpodobně nevíme. Je to tak? Kdybych třeba hledal jako kdo by mi jako pomohl, nebo kdo by chtěl jako někomu doporučit, věděl by se, jako kam bych měl jít? Já si myslím, že to nabízení kontaktu někomu, kdo není dobře, komu není dobře, je strašně náročný. To je taková těžká disciplína, protože ten člověk v mý hlavě to dost pravděpodobně odmítne hned na poprvý. A možná bude zlehčovat to, co se mu děje, možná to ještě nebude chtít jako tuhle cestu jako jít. Myslím, že to taky chce nějaký čas, aby ten člověk se na to připravil sám, protože jak my říkáme v terapiích, ono, když ti tam přijdou lidi, kteří tam někdo poslal, tak to úplně tak nefunguje, jo? Nebo je to jako delší cesta pak nějak. To musí být ty lidi, kteří si chtějí pomoct a ne lidi okolo nich, kteří si myslí, že pomoc potřebujou. Ale určitě je možnost jednak si najít, jsou různý druhy už dneska online terapii, jo? Ať se bavíme o HDP, terapii, terapii.cz, je jako mnoho portálů, kde vlastně najdeš terapii online. A ČAPka, respektive Česká asociace pro psychoterapii, má
seznam terapeutů, terapeutek, kde můžeš samozřejmě najít nějakou oporu a pomoc, můžeš tam vyhledat, kdo by tě byl blízký. A pokud to tak jako zkoušíš a nevíš, já myslím, že velmi dobře funguje něco jako třeba první linka psychické pomoci, kam můžeš zavolat a kde si můžeš o tom s těma lidma jenom promluvit. A je to taková jako takový rychlej rozhovor o tom, kde se vlastně nacházíš ty, nebo někdo, komu chceš pomoct. Já myslím, že tam může zavolat i někdo, kdo se o někoho bojí. A zeptat se, co třeba jsou nějaké možnosti, nebo popsat jim ten stav, ve kterým se to nachází, oni na něco přijdou spolu s tebou. A jsou nějaké specifické webové stránky, na které bych mohl jít teď? Přímo? Jsi naše stránky. Můžeš přijít k nám, protože u nás samozřejmě najdeš spoustu infografik. Tady Terezie říkala takový to nějaký záchvat, rozdechávala jsem to, jo? Tady vlastně máme vlastně spoustu infografik, které ti pomůžou se rozdechat, nebo je tam spoustu nějakých nástrojů, který můžeš použít, jo? Od všech pět pohromadě po cokoliv dalšího. Jsou to nějaké jako možnosti, které můžeš zkusit, když se v takovém stavu ty nacházíš, nebo někdo blízký tobě, protože samozřejmě můžeš jet s ním. Ty můžeš dýchat a jemu pomáhat tím, že ty takhle dýcháš. Ale i my máme nějaký seznam kontaktů, ale nejenom jako terapeutů a terapeutek. U nás najdeš i seznam různých dalších podpůrných služeb k různým tématům nebo k různým službám, které vlastně v tom systému nějak nabízejí tu pomoc.